Praha nebo Brno? No, obojí. Zpěv nebo herectví? Obojí. Parfém, oblíbený? Chloe Love, Off Floral, a přestali mi ho vyrábět, takže teďka aktuálně by to chtělo nějaký nový. Oblíbená kniha? Posledně jsem možná četla Bábovky od Radky Třeštíkové. Oblíbený místo na zemi? Beskydy. Oblíbený herec? Oblíbený herec. Či herečka? Nemám nějak specifikováno. A hudba oblíbená? Taky ne. Já jsem taková hodně jako v tomhle. Muzikál nebo seriál? Tak to nevím. Já mám ráda různorodost naprosto ve všech ohledech. Oblíbený jídlo? Chleba se šunkou. Saláty nebo pořádný kus masa? Možná salát. Léto nebo zima? Léto. Lyže nebo snowboard? Lyže. Fotbal nebo hokej? Hokej. Oblíbený film? Ježišmanko, to je strašně rychlý na mě. Nevím. Nevím teďka, nevím. Kalhoty nebo šaty? Kalhoty jednoznačně.